Ahoj, ahoj, jdeme si povídat. První dojmy staneční. Výborně, dobře. Musím se přiznat, je to výborné. Těšil jsem se na to od celého začátku září. Teďka se nebudeme fotit, teď se budeme povídat. První dojmy staneční. Jo. Aha, blik. Aha, já jsem teď možná. Jo, je to super. Jo, super. No. První dojmy staneční, holky. Úžasné. Tak rád pošla pane nohy, lidi, jo. Výborný. Pana Fepčíka jsem viděl. O ničem jiném nemluví. Ve škole, pořád, ráno doma, všude. Ráno stanou chlopčí. A nejlepší tanec pro tebe zatím? Zatím? Ten jive je docela srdce. Ten nás je holka. Polka. Ty jsi tím celé jisté. Ano. Dobře. Ty už ahoj, mami. Tvůj nejlepší tanec? Nejlepší? No, který máš jako? Který ti pak jde? No já nevím, jak se to jmenuje. Já ti děkuju moc. Všechny. Všechny. Ale... Asi Valčík. Valčík? Čočo. To jsme ještě netančili. Fančí. Valčík? No, ne, to byl Valč. Ale to už v pohodě. Tomu se taky dostane. Volka. Valč. Čača. Pro tebe. Čača. Pro tebe? Čača. Pro tebe? Čača. Pro tebe? Čača. Čača samozřejmě. Ne. Nevím, asi byl. Ty to vyloží na nás čeká, že? Ano. Dneska budeš mít solo, víš to? Pravdu? No jasně. Děkuju.